Čau lidi, já jsem Hendis, já vás vítám ve světě Geeka na druhou a nedávno byl Černý pátek, což znamená, že jsem toho samozřejmě trošičku využil a přišel je tady ten balíček, tak jsem si řekl, že samozřejmě vám natočím nějaký ten unboxing. Jsou tam sice jenom 2 hry, ale tak co už, aspoň máte nový videjko. Respektive na Nintendo byly celkem pěkný slevy, tak jsem si něco objednal a je to konkrétně Kapitán Toad a Yoshi's New Island, takže tenhle to vlastně bude hrozně rychlý unboxing. Uvidíme, jestli bude něco speciálního v těch krabičkách. Každopádně Toad byl za 400, myslím, což je super cena. A Yoshi byl za směšný 300. Takže to jsem samozřejmě musel koupit. Sice už asi 2 měsíce šetřím na Elgato, ale já na to nedošetřím, jo. Prostě měl jsem asi 1200 a zase jsem vyplácnul kolik? 700 za hry, takže zase o 700 dál se od Elgata, což je zařízení, díky kterému bych mohl natáčet tu hru. Jinak určitě dejte odběr na můj herní kanál v případě, že by se tam někdy v budoucnu objevilo video, ať už z Toada, nebo z Yoshiho, nebo samozřejmě z jakýkoliv jiný hry. Tak, tuhle máme rozbalenýho. Takhle vypadá zepředu. Jako pěkný cover art, jo. Zezadu jsou samozřejmě všechny věci, co ta hra nějak jakoby umí. Tak a co máme vevnitř? Tak Cedo, hodně pěkný. Hezky to mají udělaný. Tady je zase klasický manuál a další manuál, to nikoho nezajímá vůbec. No a pojďme se podívat, co skrývá Yoshi. Jinak je se hrozně líbí, že ty obaly, takový ty plastíky, mají na sobě napsaný prostě Nintendo. Vidíte to, jo, tady, Nintendo. To se mi docela líbí. Je to takový pěkný, je to originální. Xbox má taky něco podobného, myslím, mají tam takový ty samolepky přes to otvírání, pokud se nepletu. Ale jo, myslím si, že jo. Tak a co máme v Yoshim? Tak samozřejmě cartridge a tady je reklama na 3DS klasický a cover platey. No a cartridge vypadá nějak takhle. Po 2 letech mám novou hru na 3DS, což je super. A nevím teda, dělají všechny hry s takovýhlema otvorama v tom boxu na hry? To netuším. Každopádně asi takhle, abych vám nějak trošku o tom něco řekl, tak tahle hra, myslím, že vznikla na základě předešlého 3D Maria, Super Mario 3D World, který mám tamhle v poličce, protože tam byly minihry, což bylo vlastně úplně stejné jako tohle, akorát, že prostě udělali asi za rok od vydání tam té hry, udělali tohle plnohodnotnou hru a myslím si, že to byl super, tak prostě děláte tam puzzly a stěžuje vám to, že neumíte skákat, jelikož Toad má obrovský batoh. No a tady hrajete klasicky za Yoshiho, který má na zádech malinkýho Baby Maria a musíte všechno se sbírat. Pokud to bude jako ve Woolly Worldu, tak budou všude samý collectibles, stampky, kitky a takovýhle. Tak uvidím, no. Každopádně já se těším, až se to zahraju, asi si rovnou teďka půjdu mastnout nějakýho Yoshiho, takže já doufám, že se vám ten rychlý unboxing líbil, pokud vám samozřejmě můžete zanechat like. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čahoj!